Ahoj, vítejte u mého videa, máme tady podzim. Vítejte poprvé nebo po několikáté, pokud jste tady po několikáté, tak víte, že většina mých videí je o nějakých příbězích nebo příběhem z ponaučení anebo nějakou inspirací, čím se zabývám. Toto video je takovým trochu... Tímto videem zkouším něco nového, jestli vás to zaujme, tak dejte vědět, dejte mi like, palec nahoru. A samozřejmě taky odebírat tyhle videa, pokud vás to bude zajímat, budu ráda. Ty algoritmy se taky počítají na YouTube. A jdeme na to. Tak začneme. Nejdřív samozřejmě tím, že si vlasy dám z obličeje, aby mě neotravovaly. Používám make-up od Mary Kay. Jsem si ho koupila, ale zjistila jsem, že to stojí na zvířatech, takže myslím, že budu muset přijít na něco jiného, co je cruelty free, neboli co nevytváří větší brutalitu ve světě. Jak již napovídá dnešní video, bude to o příběhu, který se stal, moje osobní zkušenost, a přitom si nalíčím, protože dnes vyrážíme s manželem na rande, tak aby jsem byla krásná. Já se líčím v podstatě jenom tehdy, když většinou někam jdu. Moc ne. Tak používám pudr Bobbi Brown, už ho mám nějakou řádku dní. To je jedno, co tady vezmu, ten co je na tvářinku. Abyste viděli, že mě je to prostě úplně jedno. Jo, jsou asi speciální, skvělý nanášeče pudru a nějaký taky někde mám, ale nechtěla jsem je hledat. Jak to všechno bylo? Vlastně to bylo ještě předtím, než jsme se s manželem vzali. Byl to ten rok. Bylo to na jaře, kdy jsme jeli za jeho kamarádem a přítelkyní na sever Kalifornie. A řekli jsme si, že my si vyrazíme na výlet, protože tam byla krásná příroda a samozřejmě my rádi chodíme na procházky. V Americe tomu říkají hike. Mě vždycky pobaví, že hike jako je v podstatě jenom chození. To není jakože túra ani. Tak jsme si vyrazili, byla tam řeka a řekli jsme si, že půjdeme podél té řeky nahoru do kopce. A procházka byla super, my jsme vlastně se ani pořádně nedomluvili, my jsme tak jako řekli našemu kamarádovi, který ten den stejně musel pracovat, že asi půjdeme na procházku, ale ani jsme to vlastně nepotvrdili. Tak jsme vyrazili. Používám totiž to video i jako zrcadlo, což není úplně ideální. Jsem jich neměla, protože to nevidím pak pořádně. Ale já vám jenom chci ukázat, že moje líčení je velice rychlé a jednoduché. To jako bude za chviličku a už budu jenom povídat. Našla jsem zrcátko. Blend. A to byla první chyba. Chyba číslo jedna. V dnešní době si myslím, že hodně podceňujeme fakt, že... Nebo si myslíme, že je v podstatě všude signál a dostupnost. A to tak není. No a my jsme si šli a šli. A šli jsme asi tak, já bych řekla, zhruba 2 hodiny cesty. Ale nějak jsme se vůbec nepřibližovali k té řece. No tak jsme si řekli, že sejdeme z kopce k řece dolů. Řece. Pohodička. A tam chvíli pobudeme a potom třeba půjdeme na zpátek podle toho, jak budeme mít hlad. Nebo samozřejmě, že jsme sebou neměli v podstatě nic moc. Měli jsme tam pouze
trochu... vodu jsme měli nějakou s sebou a měli jsme s sebou možná nějaké jabko nebo něco, ale nebylo to samozřejmě na několik dní zásoby nebo něco podobného. No a tak jsme šli, slézali jsme dolů, samozřejmě velice opatrně, protože to nebylo úplně jednoduché, byl to docela dost prudký svah. Tyjo, teď teda mnohem víc ještě obdivuju vlastně ty holky, co dělají ten make-up. Že u toho povídají a zároveň se nemusí nějak extrémně soustředit na to, co dělají. Já si řasy nalepím. Já si myslím, že to lepidlo je docela sci-right. Ostatně jako skoro všechny šminky stejně, ale jako ještě si přidávat další chemikálie navíc není potřeba. Chápu, že když se člověk maluje denodenně, potřebuje, já tomu říkám, přitvrdit. Abych se vrátila zpátky k příběhu. Tak jak jsme slézeli dolů, samozřejmě mi neunikla ostrost kamenů, jichž jsem se chytala, z té skály a útesy trošku. Neřekla bych, že mě to úplně znepokojovalo, ale neměla jsem z toho zrovna úplně super dobrý pocit. Mám ráda výrazné rtěnky, jste si asi už všimli na některých videí. Tak budu teď si točit vlasy a u toho mluvit. To snad to půjde lépe. Uvidíme. Vydala se na argan, tak jsem si musela skočit pro novou. To je arganový olej, ochranný na vlasy proti pálení. Já se osobně myslím, že nejjednodušší je si ty vlasy moc často nenatáčet, protože jakoukoliv tepelnou úpravou si ty vlasy prostě ničíme. No tak jsme tak slezli dolů pomalinku a postupně a sedli jsme si u té řeky a všude tam byly ty veliké kameny, co vidíte na horách. Ale možná trošku větší kameny, takové balvany. A ty balvany byly opravdu dost ostré. Já vůbec nevím, co to bylo za sloučeninu, to já se v tom nevyznám, ale byly hodně ostré. Jsme se tam tak byli a povídali a meditovali se chvíli. A tak pak jsme se rozhodli, že půjdeme podél řeky k směrem zpátky. Že přece, když jsme sem přišli tudy, tak jakože podél řeky jsme přišli, sice nahoře právě, ale tak přece můžeme jít dál podél řeky. A když jsme přelézali ty kameny a bylo to docela vlastně náročný, takový skoro jako, nechci říct, horolezení, pololezení, tak jsme usoudili, že 2 hodiny by nám to určitě netrvalo a že by nám to trvalo mnohem déle. A tak jsme se rozhodli, že radši vylezeme nahoru a půjdeme nahoru zase po té cestičce, kudy jsme přišli. A že přece se nebudeme vracet tam, kde jsme slezli dolů a jednoduše vylezeme nahoru prostě z toho místa, kam jsme se dodrápali asi za 15 minut. Možná 10. Nevylézeli nahoru stejnou cestou. A teď jsme lezli nahoru. V podstatě mně tak přijde, že tak zhruba v půlce a ten výstup nebyl úplně jednoduchý. Myslím si, že nejsem nějaká fňukná nebo nejsem člověk, který by si dělal hodně z toho, kdyby něco je náročné a těžké. Ale když jsme byli opravdu asi tak v půlce svahu, ten svah mi přišel čím dál příkřejší a čím dál víc se tam nedalo čeho chytat moc. A bylo to čím dál tím víc jenom tak jako drulící se kameny a spíš takový jako štěrk. A trochu mě to začalo zneklidňovat. Myslím si, že to docela začalo zneklidňovat i Nika, i přestože nechtěla jako až tak úplně rád to znát. Teda je mnohem lepší v horolezčení než já. On jako opravdu chodil horolezčit docela často. A
ještě navíc jsem měla samozřejmě brašnu s foťákem. A já jsem na ten foťák hodně opatrná, nechci, aby se mu něco stalo, takže jsem až tak úplně nemyslela na to, co by se mohlo stát mě, jako co by se mohlo stát s tím foťákem. A teď nastala taková ta chvíle, kdy jsem se samozřejmě dívala dolů a teď jsem viděla pod sebou, no byla to v podstatě dost příkrá cesta zpět k tomu, k té řece a tam ty ostré kameny a vypadalo to, no, že je to takových dobrých třeba 57 až 70 metrů dolů a opravdu já si myslím, že ten svah měl, já bych řekla, takovýhle úhel zhruba. Takže, to je třeba ty 45 stupňů, si myslím, což jako bylo docela v tu chvíli, kdy se tam člověk jako nemá kde čeho moc chytat a za co se přitahovat, tak je to taková, řekla bych, docela patová situace. A teď já jsem, opravdu, já jsem ještě navíc šla teda první, protože já myslím, že Nick mě taky trochu chtěla jako vlastně jistit ze spoda. A teď jsme se opravdu, já jsem se dostala do bodu, kdy já jsem fakt najednou před sebou neviděla nikde, ani do 2 metrů od sebe, do leva nebo do prava, kde bych se jako mohla zachytit, prostě jako na dosah ruky, kde bych se mohla jako něčeho přichytit a přitáhnout. A teď jako jsem začala, nechci říct panikaři, to úplně ne, já jako zase tak nepanikařím naštěstí většinou. Ale začala jsem být hodně znejištěná a zneklidněná, protože pod sebou ta strž dopad na ty ostré kameny by mohl způsobit velice nepříjemnou, no, nějaké zranění minimálně. Neměli jsme signál, takže žádnou pomoc by ani jeden z nás zavolat nemohl. A co teď? A teď je ještě ten foťák na sobě. Který jsem samozřejmě nechtěla nijak rozbít. No a teď byla to opravdu taková v podstatě patová prekérní situace, kdy jsem opravdu nevěděla, co mám dělat. A teď jsem jako přemýšlela, jako jestli, protože jako dolů se snažit se jako sklouznout dolů, to taky jako by nemuselo dopadnout úplně nejlíp. A jako nevypadalo to, že to nahoru je tak daleká cesta, to bylo třeba ještě jako dalších 50 metrů. No tak v podstatě fakt jsme byli tak jako si myslím v té půlce. A teď co? A teď takový to, že se člověk proběhnul najednou takový ty myšlenky hlavou, že no to jsme teda nevymysleli úplně nejlíp. Proč jsme se nevrátili stejnou cestou? Otázka je, jestli by to bylo jednodušší tou stejnou cestou. Každopádně to bylo stejně mimo mísu. Teď jsme potřebovali v té chvíli přijít na to, jak se dostat z nebezpečné situace co nejrychleji, protože síly docházely. Kousek pod sebou jsem uviděla vyčnívající kámen, kde jsem si řekla, já jsem se začala v tu chvíli teda modlit a prosit anděly a všechny svatý, aby mě pomohly. Že se tam nechce jako roztekat a nechci nikam do nemocnice. A řekla jsem, zavolila jsem jako Nikovi, ty se snaž vylízt sám, neber ohledy na mě momentálně. Já tady prostě půjdu na tuhle, já si to tady nějak jako, protože jsem měla pocit, že když sklouznu trochu teda k tomu kameni a tam se ho zachytím a doufala jsem samozřejmě, že se ho zachytím a že nevypadne. Takže potom tam už mě právě přišlo, že tam bylo tak jako víc, čeho se tam zachytit. Ale bylo to fakt jako zhruba asi tak jako 2 metry doleva pode mnou. Byl to víceméně opravdu veliký hazard, kdy jsem jako zkoušela. V podstatě jsem neměla jako v tu chvíli, mě teda přišlo, že nemám jako nijak moc jinou možnost. Nick teda začal líst zase na druhou stranu, na pravou stranu. Já jsem právě řekla, ať teda leze a ať mě nechá líst, kam já potřebuju a že se jdeme nahoře. A tak já jsem teda se, v podstatě jsem se pustila tam, kde jsem se držela. Sjela jsem trochu níž pod sebe a zachytila jsem se za ten kámen. Díky bohu,
tam držel a udržel mě. A v tu chvíli už teda jsem mohla líst dál nahoru a to už trvalo zhruba asi jenom třeba 10 minut, než jsem vylezla, možná 5 jenom, než jsem opravdu teda vylezla nahoru zpátky k té cestičce a Nick teda ten vylezl tou druhou stranou. Jsem si uvědomila v tu chvíli, když jsme teda až vylezli, samozřejmě to je tak jako adrenalin začne pumpovat do žil a člověk se snaží jednoduše přežít. No a samozřejmě nahoře na té cestičce jsme začali spekulovat nad tím, jak jsme velice snadno mohli být mrtví. Vysvětlo sluníčko a začalo tady být mnohem víc světla. A to sluníčko vychází a zachází, tak nevím, jestli zase nebudu se za chvíli měnit. Lepší. No a jaké je tedy poučení z tohoto příběhu? Poučení je nalezte, odkud nevíte, jestli budete moc vylíst. Tak to je samozřejmě... jak se to řekne česky, obvěz. Očividné. Promiňte, já opravdu, jak jsem žila několik let v tom zahraničí, tak někdy mě mnohem rychleji napadají ty slova anglicky než česky. Konečně teď teda rozumím těm českým různým celebritám nebo modelkám, které žijí v zahraničí. A opravdu někdy mají problém se vyjadřovat. Protože to není opravdu jednoduchý. Na internetu jsem našla takový seriál I Shouldn't Live. Jsem myslím, že se to jmenoval v angličtině, jakože jsem to neměl přežít. A bylo to o různých právě situacích, kdy se lidi dostali do dost nebezpečných životů, ohrožujících situací, ať už svým vlastním špatným, nebo neúplně uváženým rozhodnutím, anebo nějakým řízením osudu, nebo jak to chce člověk nazvat. Jakože třeba, že se zřítili s letadlem a tak to moc asi jako člověk úplně neovlivní zrovna tohle. Jako, myslím si, že ovlivní to, jestli do toho letadla vlezl, ale to, jestli se už zřítí nebo ne, tak to moc to je na povětrnostních podmínkách a na pilotovi. Určitě dejte vždycky vědět. Ať už jdete do jakékoliv přírody, no nemusíte být ani jako vyloženě divočina, ona jako to může být jenom pouhá příroda, kde to úplně neplánovaně najednou může být trošku nebezpečné tam a když nemáte signál, no tak máte jaksi dost zásadní a veliký problém, protože když se vám něco stane, nebo vašemu partnerovi, nebo oběma, nebo prostě když jste tam s kamarádem, no tak jak se tam teď dostanete? To je zásadní problém. Tak určitě dát vždycky vědět někomu, koho znáte, kdo vás má rád a kdo by případně vás nechal dát hledat. Aby někdo věděl, jako kam, kudy jste se vydali, aspoň jako jakou cestou, protože ten náš kamarád, on ani nevěděl právě, kam jsme se vypravili, jakou cestou jsme se vydali, tak kdyby nás tam měl někdo měl hledat, tak by to mohlo trvat i dny. Úplně v pohodě, to jako tam bylo několik cest. A zvlášť, když jsme byli dole a byli bychom tam někde dole rozbití a nemohli bychom volat o pomoc. To by mohlo trvat dlouho. A tak, aby o vás někdo teda věděl a kam jste se vydali, kudy jste chtěli jít nebo šli, aspoň. Já myslím, že teď už jako až takový problém naštěstí mít nebudeme a nemáme, protože Nikův tatínek ho sleduje na GPSce. Ať sehne kamkoliv, tak pokud jsme někde spolu s manželem, tak nás vždycky někdo najde. Ale tehdy to nesledoval tatínek a to začal sledovat, až když jsme se odstěhovali do Čech. Určitě také nepodceňovat, mít sebou dostatek vody, ať jdete kam jdete. A také nepřeceňovat svoje síly. Být mnohem víc ve střehu asi. Naštěstí jsme to přežili a proto vám dneska ten příběh můžu povyprávět. Ale právě po zhlédnutí těch videí mě to přesně připomnělo tuhle situaci, protože já jsem ji tak nějak trochu vytěsnila a zapomněla na ní. Ale byla to opravdu v podstatě nebezpečná situace. Já myslím si, že člověk v průběhu života zažije pár takových situací, nebo někteří lidé ne, pokud moc se necestují a nejdou do nějakých vyloženě moc neopouští dům
asi tak. Jednoduše se dají eliminovat nebezpečné prvky, které není radno podceňovat. Tak děkuji za váš čas, děkuji, že jste zhlédli tohle video, doufám, že pro vás bylo nějakou inspirací nebo nějak aspoň pobavením. Určitě to nebyl návod, jak se nalíčit a upravit, protože já to dělám jenom pro radost a jenom když se mi chce. Je to v podstatě taková moje inspirace a svůj obličej beru jako takový kanvas, na který si mohu občas, když se mi chce, nalíčit něco.